Čus! Dneska v Praze na výstavišti se koná Prague Bike Fest. Já tam mám nějaké povinnosti s Nutrendem a rozhodl jsem se, že tam dojedu na kole. Je to kousek, vzal jsem tady Crossride a vyrážím. Abych byl přesnej, je to e-bike Rock Machine Crossride E450. A napadlo mě, když jedu vlastně přes trailíky, že bych... Tak jasně, že to není dobrý nápad, že jo? Mám super pedály a vlastně i super kolo na to. Ale mám přední odpružení a světlo. Takže pohodička. Crossride si to dává úplně v klidu. Tak, ups, tady se napojíme. Vzhůru na to. Koukám, že tady je to dost zarostlý. Radši objedeme nějaké překážky. Pozor, switchback, je to tam. Pohoda, pohoda. Tak, tady je docela nebezpečná část Hořínky. Crossride se to dává úplně v pohodě. Pozor. Tak, jsme dole. Tak jo, pokračujeme na výstaviště. Platí to nám 2 dny? Jo, super. Tak jo, tak koukneme, co tady je. Tamhle vidím Pels, Penko, Rituál, Norko. Vyšlo krásný počasí, takže Stevens, takže každá firma tady má nějaký produkt. Ghost. Tady je zóna s velkým airbagem, kde budou kluci skákat. Abus. Horse Feathers. Kluci z Bike Porn. Máme tady 100%. Očka si tady můžete koupit. Ale kluci z Dolní Moravy. Tak, tady je jedno pódium, kde celý den asi probíhají nějaké přednášky. Tady je BMX minirampa a za tou minirampou je testovací zóna, kde si můžete půjčit kola a vyzkoušet si je tady na nějakém okruhu. Těch testovacích drah je tady hodně. Tady se jezdí Bosch, tady je policie. Tak, KTMK, Nutrend. S Nutrendem tady máme nějakou, máme na pódium chvilku. Jsou tady různý kraje. Kolovna Bike Shop, Bello Solutions, kluci z Cyklostáru, Rubena, pak tady máme Colofix, Merida, takže tady bude Trail Hunter někde, tady opravují Carbon, tamhle už vidím exibici, Bike O'Clock, Váši, Petr Kraus. Tak a tady vevnitř je víceméně Cykloradotín. Tamhle je Quiron, Cannondale. Koukám, co tady máte, tyjo. Kola jsou tady. A velkou televizi. Tak a tady ještě má další expozici Orbea, která je i venku. Ale to teďkom nedávejte, kuci, jo. Tam jenom... Tady.
Jinak, kdo by chtěl vidět Vize live, tak musíte na stánek Rock Machine. Je tady vlastně v testovací zóně a je tady v plný kráse. Tak to byl rychlý průlet Prague Bike Festem a já zase mizím domů.